je to spíše poslání než povolání v našem případě. Krajané a ty životy jsou plné nějakých příběhů toho, jak, kdy a za jaký okolnosti přišli do té Argentiny. Ta práce učitele u krajanů není o tom, že odučíte nějaké hodiny a vrátíte se domů, ale vy s tou komunitou žijete. Spoustu lidí si s vámi chce povídat po tom, co skončí hodina. Já jsem nikdy neskončil hodinu včas. Vždycky je prostě prostor na povídání si, na vzpomínky. I když jsem učitelem, tak občas si připadám, že jsem právě učeň, protože se permanentně něčemu přiučuji. V tom je ta práce jiná a strašně zajímavá. Je to pro krajiny velice důležité, protože dost často ani neví, kde jsou jejich příbuzní v Česku. I v takové vzdálenosti, tak daleko, najdete tradiční krajanskou komunitu, která vlastně emigrovala před více jak 100 lety. Dodnes snaží udržovat jazyk, tradice, zvyky. Když chcete, tak můžete být trošku Masarykem, trošku nevím, Karlem IV. Na těch workshopech, na těch hodinách se můžou dostat do kontaktu se současným Českem a zároveň se naučit něco, co by se běžně nenaučili. I když jsme vysíláni samostatně, tak vazba mezi námi kolegy samozřejmě je sice převážně online, ale myslím si, že za to stojí, protože... Tady jsme krajani České republiky všichni, ale v Brazílii to není každý, takže je to úplně jiná zkušenost. Pomáháme si, radíme si, utěšujeme se. Nebát se. Tak si to vyzkoušejte doma, jestli vás to opravdu baví. Největší motivací pro práci s krajany je to, že je to jiná práce. A že je to opravdu zkušenost, kterou nikde jinde nenajdete.